V sobotu 13. srpna ožilo Centrum Hradce Králové ruchem tradiční české tvorby hrnčířských dílen, sklářských a keramických stánků. Na Tylově nábřeží proběhl další ročník svátku keramiky a skla s názvem Nábřeží keramiky, skla a bižutérie. Návštěvníci si tak mohli prohlížet a nakupovat výrobky sklářských a hrnčířských mistrů z celého Česka. Z Turnova přijela svoje výrobky prezentovat například keramička Jaroslava Nemelková. Vlastně používám všechny tři metody vlastně výroby keramiky, odlévám, vytáčím a modeluju. A co se týká motivu, tak všechno možné, i vlastně to, co si lidi řeknou, tak vyrábím. A hlavně jakoby zahradní keramiku a zvířata. U stánku byla k vidění i podmalba na skle, rytí ornamentů na sklo a výroba některých výrobků dle přání zákazníka na počkání. Bohaté nabídkové spektrum sahalo od tradiční ručně točené dekorované keramiky, ručně vyrobeného porcelánu, až třeba po drátovanou keramiku. Teď drátuju tady takový maličký přívěšek. Je to úplně obyčejná cvrnkačka, kulička, která když se odrátuje a dá na krk, na kůžičku nebo na nějaký vlasec, tak je to jako hezky takový šperčík letní. Záleží na oblečení, co máte, jako doplněk těch kuliček. Tady máme víc barevných, různých typy. Ty se snažím schánět třeba v Železném Brodě, protože tam je dost kuličkářů, který vyrábějí tyto kuličky. A dá se v podstatě odrátovat cokoliv. Přestože bylo velmi teplé počasí, tak návštěvníků dorazilo hodně a akci si užívali. Je tady plno hezkých, zajímavých věcí. Určitě lidi jsou šikovní, dokážou vymyslet věci. I třeba šperky, tam jsem viděla, jak dokážou sladit takhle dohromady s tím tavením a tak. Příjemná atmosféra nábřeží keramiky, skla a bižuterie byla doplněna stylovým hudebním doprovodem. Akci pořádala Hradecká kulturní a vzdělávací společnost za podpory statutárního města Hradec Králové a letos se uskutečnil již 17. ročník.